školu jsem ukončil v roce 69, takže jsem napsal několik dopisů, spoustu dopisů, nebo osobně jsem byl na jednání na různých chirurgických odděleních, kde jsem chtěl dělat chirurgii. V jeseníku jsem přišel za ředitelem a za primářem chirurgického oddělení, tak ti jednoznačně řekli, přijď, práce je dost, pokud tě to bude zajímat, tak jako samozřejmě není problém. Tak jsem přišel do jeseníku. Doktor Nežádal předpokládal, že jeseníkem jeho profesní kariéra pouze začíná a že po několika letech se vrátí zpět do Brna. Během několika let se zde ale oženil, založil rodinu a stejně jako práce, i kraj si ho k sobě připoutal. V takovým tom plném rozkvětu, tak tady jezdili ze Šumperska, ze Záběřska, my jsme měli přes 60 lůžek a vždycky jsme byli plně obsazení. Dalo se přes 11-12 výkonů za rok. Jeseníka rádi jezdili, protože ten ošetřující personál se opravdu chovat tak, jak se chovat měl. Byli jsme vedení přednostou a zástupcem prostě pravidelné práci, kontrolování, pouštěli nás ke všemu, to samozřejmě na kontrolu, takže jako tahle ta stránka byla velice dobrá a kromě toho jsem se tady oženil s místní rodačkou. Víceméně ona pochopila a tolerovala mi to, že jsem se oženil mimo jiné i s tou chirurgií. Bez ní a bez toho by to nešlo. Za to jí patří ta opravdu obrovský dík. No a kromě toho bez kolektivu lékařů a teda sester a ošetřovatelů by si ta práce nedala zvládnout. Vedle práce a rodinného života mu učarovaly i zdejší hory. Žena zase je místní, takže tam mě honila pořád jako kolo a lyže a po kopcích chodit a zahradu, takže prostě mimo práci jsem měl i tady tohleto zátěž, no, která mě víceméně vlastně odreagovala od toho, co jsem dělal tady. Krásně v oblasti revizu, protože tam se nám to líbí a kromě toho jsme si tam pořídili ještě chalupu ve Vojtovicích, tam je krásně. Časem se doktor Nežádal stal i primářem chirurgického oddělení jesenické nemocnice. V Jeseníku potřeboval, aby se vrátili mladí lidi, aby tady byla práce a tím pádem vlastně se to všechno jako nějakým způsobem dávalo dohromady zpátky. Protože pokud nepřijdou mladí lidi, tak ten region nemá nějakou perspektivu. Pamětní medaily města Jeseník za celoživotní práci v jesenické nemocnici, lidský i profesní přístup k pacientům i personálu přebírá doktor Zdeněk Nežádal.